Co to je? Co to je? Kuk. Čaues. Dneska se podíváme na vlčí výběh na Srní. Takže se dozvíte, jestli jsme konečně viděli nějaký vlky, protože jsme tady už po třetí za poslední týden a žádný jsme neviděli. Takže dneska je snad uvidíme a taky mám novou spolupráci s nosítkem Wildride. A já jsem se ze začátku zařekl, že jestli budu mít někdy s někým spolupráci, tak pouze v případě, že mi to bude dávat smysl a že ten produkt bude opravdu fungovat. Takže jestli vidíte tohle video, tak to nosítko je v pohodě a víc si k němu řekneme v průběhu videa. Takže jdeme na to. Parkování tady stojí buď 50 korun na hodinu, a nebo 100 korun na 2 hodiny a více. Takže stovka je maximum, co tady zaplatíte. A jelikož celý ten výběh je jinak zdarma, tak si myslím, že je to fair cena. A dá se tady platit jak hotově, tak i kartou. Takže parkování je úplně v klidu. A i v té největší špičce tady bylo vždycky místo. Ještě jedno důležité info pro pejskaře. Pejskové sem nesmí, což je celkem logický, ale když byste si náhodou toho pejska sebou vzali, tak jsou tady takový kotce, kde ho můžete ponechat po dobu návštěvy. Takže tady myslí opravdu na všechno. Menší děti bude samozřejmě více zajímat hřiště než samotný vlci a hřiště je tady dost velký. Rád bych jenom podotknul, že tohle nosítko nemá nahrazovat klasický nosítko, tím myslím takovýto, ve kterém může miminko i spinkat, ale spíš to nahrazuje držení v ruce, abyste si trošku ulevili. A musím říct, že po těch asi třech dnech... Ano? No, tak tam taky něco řekni. Řekni jenom, hele. Ježiši. No, ježiši, zase natáčí. Musím říct, že po těch třech dnech používání to funguje velice dobře, protože ta ručička dokáže bolet po chvíli nošení 10-kilového miminka. Četl jsem v diskuzích hodně kritiky na ergonomii, ale bavit se o ergonomii vůbec nemá smysl, protože to má prostě jenom ulevit rodičovi, který nese. Je to asi tak stejně ergonomický, jako když to dítě nesete normálně v ruce, takže tohle to není úplně předmětem diskuze. Je to fakt na takový poponášení do krámu nebo na kratší procházky. To nandavání je strašně jednoduchý. Musí se to povolit úplně na nejvíc, aby to bylo nejvolnější. Vezmete babyno. Bebek. Tak, do toho prdelkou usadíte. Jo. Ono se vykrká zatím. Takhle se to stáhne. Tady se dá zajišťovací gumička, kdyby náhodou jste to rozepli a zapomněli, že tam máte dítě. A je to zajištěný. A to je celý. A pak vám dítě ukradne mikrofon. Můžu ho předhodit vlkům.
Takže pokračujeme. No, nech mi tam ten mikrofonek, jo? Ručičku nahoru. Takže stojí to nosítko za ty 2000? Já myslím, že jo, protože je až do 20 kilo, to znamená, že v tom můžete nosit i opravdu velký děti a fakt vám to uleví. Takže jestli hledáte něco do obchodu nebo na poponášení na krátkých výletech, tak si myslím, že to je ideální volba. A jestli chcete na tohle nosítku, a jestli chcete na tohle nosítko slevu, tak v popisku najdete slevový kód, který když použijete na e-shopu, tak se vám aplikuje a budete ho mít o něco levnější. Takže díky za sledování a zase příště. Čau, es. Nesmulko, a viděli jsme vlka? Jo. A byl veliký? A bála ses ho? Jo. A jak? Ten kůč.